Kapitola 9. Jakmile na cestě začaly vybuchovat granáty, všechny motocykly rychle zajeli do slunečnicového lánu. Kanónek průzkumného vozu dvakrát vzdorně zakašlal a vyslal proti ruským tankům dvě střely, které jim nemohly nijak ublížit. A potom se obrněnec uháněl také schovat. Tou dobou už jeho velitel navázal spojení s průzkumným praporem a podal zprávu o nebezpečí. Divizní dělostřelectvo tažené koňmi jako vždy zaostalo daleko za pěšími kolonami. Stále však ještě mělo k dispozici baterii Nebelwerferů, lehčích než děla, přepravovaných v závěsu za malými nákladáky. Trvalo snad jen půl hodiny, než se šest šestihlavňových raketometů rozmístilo mezi slunečnicemi a po rychlých výpočtech zahájilo palbu na ukryté tanky. V rozpětí deseti sekund vyrazilo se strašlivým jekotem k cíli 630 raket, které pokosily celý štáb ruského tankového praporu, jak se později ukázalo. Jeho velitelé se právě sešli mezi stroji, aby se poradili, jak na postupující německé kolony nastražit co nejúčinnější past. V krátkých intervalech odlétali s další a další střely. Pobíjeli tankisty, běhající bezradně kolem, proráželi nádrže a vyvolávali požáry, strhávali z tanků pásy. Celá jedna jen tak odhadem zamířená salva Dopadla mezi cisterny s palivem, některé po zásahu explodovaly, jiné zapálily do dálky šlehající plameny. Dosud pojízdné stroje začaly brzy ustupovat, jejich pohyb prozrazoval jen vlnění nekonečného lánu slunečnic. Vypadalo to, jako by polem prolézali obrovští neviditelní červy. Poručík z obrněného vozu k sobě přivolal motocyklové hlídky a určil pět mužů, kteří se měli vydat na průzkum ke zničeným tankům. A pokud možno zjistit, kde se tak silná jednotka uprostřed obklíčení vzala. Při katastrofálním stavu ruského spojení bylo docela dobře možné, že tankový prapor nedostal Rusko z ústupu, dokud byl ještě proveditelný. Nedalo se však vyloučit ani to, že někde v linii obklíčení zůstala mezera, kterou rusové využili k průniku. Pokud by za touto jednotkou postupovaly další obrněné svazky, mohlo by dojít k tomu, že se pracně dosažená strategická výhoda ještě zvrátí na opačnou stranu. Poručík se snažil vybrat do hlídky nejzkušenější mazáky, kteří budou vědět, po čem se mají dívat a nestratí hlavu, kdyby snad narazili na odpor. V první chvíli proto Ericha úplně přehlédl. Dokonce si pomyslel něco o zelenáčích, kteří v armádě rozhodně nemají co dělat. Potom si však povšiml jeho stužky železného kříže a uvědomil si, že mladý svobodník má ze všech zdaleka nejinteligentnější výraz. To vy jste si těch Ivanů všiml první? zeptal se, se. Ano, pane poručíku, náhodou jsme zrovna jeli v čele. Ach tak. Všiml si, jak si předávají signály praporkama, řekl Karl Habrman pišně. Pravda, uvědomil si poručík. Taky jsem zahledl, že se na poli míhají nějaké barvy, ale vůbec mi nedošlo, co by to mohlo znamenat. Tenhle kluk to pochopil hned a okamžitě jednal. Jmenuji vás velitelem hlídky, řekl. Nemyslím, že by tam nějaký Ivan ještě zůstal, ale pro jistotu udržujte rozestupy. Ty slunečnice vás budou krýt, dokud nedorazíte na místo. My ostatní budeme pokračovat po cestě a dostaneme se jim do boku, kdybyste potřebovali nějakou pomoc. Víte, co všechno se chceme dozvědět? Ano, pane poručíku, zazubil se Erich. Prostě všechno. Dobře, tak se do toho dejte. Přes slunečnice šelestily jako spadnuté podzimní listí, když se jimi prorážili cestu. Za chvíli se v nich celá hlídka úplně utopila. Neviděli kolem sebe nic, než silné hnědé stvoly a široké zlaté talíře květů nad hlavami. Mastný černý kouř a vysoko šlehající plameny vepředu však hlídce spolehlivě označovali směr pochodu. Legrace by byla, uvažoval Erich, kdyby se vítr najednou obrátil a hnal ten oheň přímo proti nám. Z toho nadělení by jsme neutekli. Tyhle přerostlé pampelišky jsou suchý a hořlaví jako z slámy. Už se na policti a slávy. Psalo by se o nás v rozkaze. Takhle je to zatím dobrý. Oheň upekl Ivany, kteří tam třeba zůstali. Zraněný Ivani mají nepříjemný zvyk se obětovat. Možná si myslí, že by jim ty jejich felčeři stejně nepomohli a že je čeká jen hodně bolestivý umírání. Kdybych něco takového věděl já, kdyby mi třeba museli amputovat obě nohy. No jo, jenže přímý smůle by se spíš stalo, že by mi uřízli obě ruce. A kdybych to pak chtěl sám se sebou nějak skoncovat. Ale kůž, nemaluj čerta na zeď, radši se soustřeď. Už tam každou chvíli budem, už cítím spáleninu. Přetáhl si kulomet z ramene do podnosu, namířil jim před sebe a klestil si jeho hlavní cestu mezi silnými stvoly. Porost před ním zesvětlal, jako by se probíjel hustým lesem k mítině. Teď musíš dávat pořádně bacha, sokolí oko, napomínal sám sebe. Víš, že máma má už jenom tebe. Nehledě na to, že chceš z téhle pitomí války vít živej a pěkně si užívat s německýma vlastenkama, hrdíma na to, že můžou obšťastnit statečného vojáka Wehrmachtu. Pro jistotu slehl na břicho. Hlavní kulometu lehce rozhrnul poslední stvoly a vyhlédl na nevelkou planinu, na níž křížem krážem přes sebe ležely polámané a do země zadupané slunečnice. Hořely tu tři tanky a pět cistern z přívěsy, spojovací vůz s naježenými anténami a elegantní civilní automobil, teď ovšem přestříkaný kamuflážní strakatinou. Nejblíže k němu stál T-34 s roztrženým pásem a kanónem bezmocně mířícím k zemi. V okamžiku, kdy se chtěl posunout o další decimetr ku předu, zarachotila dávka ze samopalu a mezi slunečnicemi někdo s výkřikem upadl. Ty zákeřný svině, pomyslel si a začal pátrat po ukrytém střelci. Na jednom místě stoupal vzhůru malý obláček šedého kouře. Erich zaostřil pohled a po chvíli objevil bělavou skvrnu obličeje mezi dvěma velkými zlatými květy. Pečlivě zamířil a vystřílel do toho místa polovinu nábojového pásu. Slyšel, jak střely šustí mezi polámanými rostlinami, ale zaslechl i několik kovových třesknutí, jak zasáhly vražetnou zbraň. Stáhl se dozadu, poodlezl trochu stranou a opět vyhlédl. Zákerný střelec ležel bez hnutí s obličejem zarytým do země. Erich odhadl vzdálenost, připravil se a třemi rychlými skoky se vrhl k poškozenému tanku. Podlezl pod ním, zrakem i sluchem zkontroloval okolí, a povystrčil z ukrytu přílbu posazenou na kulometné hlavni. Nikde se nic nepohnulo. Ještě chvíli počkal a pak se vysoukal ven. Několik metrů před ním ležel po okrajích kráteru vyhloubeného raketou z hluk roztrhaných těl. Podle kvalitnějších uniform, nablízkaných holínek a hodnostních označení na límcích se jednalo o ruské důstojníky schromážděné ke štábní poradě. Tomu nasvědčovaly i potrhané a hořelé mapy, válející se všude kolem. Erich je začal sbírat a brzy zjistil, že jde o několik kopií stejné mapy a že z nalezených útržků a nákresů na nich bude možné sestavit reálný obraz o ruské bojové sestavě na Jižní Ukrajině a snad i spolehlivě odhadnout taktické záměry kníratého maršála Buděného. Držel v rukou poklad nedozírné ceny. To by jsme teda měli, řekl si spokojeně. Zvedl ze země koženou brašnu na spisy vyházel z ní všechno nepotřebné. Načatou láhev vodky, holení a kus drolivého chleba. A začal do ní kousky mapy ukládat. Zbrašen, které objevil kolem sebe, vytahal všechny písemnosti. Nedokázal se však přimět k tomu, aby otevřel také tašku, ohozenou už černající mozkovou hmotou, na ní se popásalo hejno lesknoucích se masařek. Další vojáci z mezi tím prošli celým prostorem, tu a tam se ozvaly jednotlivé výstřely, ukončující životy raněných ruských tankistů. Častěji se však jednalo jen o rány jistoty, vypálené pro případ, že by někdo smrt pouze předstíral. – Balíme, zeptal se Ulrich, který se k Erichovi přišoural se samopalem stále v pohotovosti. – Jo. – Ne, ještě se pro všechny předimrknu do té 430. Třeba tam něco najdu. Který z našich to dostal? – Diderich. Je po něm. Jeho psí známku mám v kapse. Zahrabem ho. Je nás tu dost, aby jsme ho odnesli. Ať leží na nějakým slušným vojenským hřbitově. Vemte ho do celty. Já trochu oblídnu to téčko a padáme. Fajn, přikývil Ulrich a přivolal k sobě gesty ostatní. Tak Diderich, táhlo se Erichovi hlavou, když se soukal do tanku. Tolik se chtěl vyznamenat. Možná se vůbec nekryl a hrabal se z té džungle ven, jen aby tu byl první a dostal nějakýho zajatce. Posraná válka. Hans Diderich se celý život snažil někomu zavděčit, ale vždycky měl tu smůlu, že na sebe upozornil spíše ve zlém. Ve škole chtěl být úspěšným a poslušným žákem, jako levákovi mu však neustále přivazovali levačku za záda, jeho krasopis tím pádem nestál za nic a způsobil mu horší známky prakticky ve všech předmětech. O dalším studiu proto nemohlo být ani řeči, a Hans putoval do učení. Měl se stát soustružníkem, avšak nejistota a narušená koordinace z něj udělal jen podprůměrného dělníka a když později narukoval, stal se při výcviku na střelnici opravdovým postrachem, protože ani za nic nedokázal střílet z pravého ramene a jestliže ho přinutili hodit granát pravačkou, málem jim zabil sebe i všechny okolo. Válka se mu jevila jako skvělá příležitost jak všeobecně špatné mínění o své osobě napravit. Příliš horlivou snahou na sebe upozornit, však i ty nejslibnější šance nakonec pokazil nějakým zbrklým činem. A teď byl mrtvý. A to si přece nezasloužil, myslel si Erich, vylézající na nepojízdný ruský tank. Vysoukal se na věž a opatrně nahlédl průlezem dovnitř. Okamžitě vykřikl odporem. Řidič zůstal na sedadle, síla exploze, která stroj zničila pás, pronikla také otevřeným průzorem uřízení a odtrhla mu hlavu. Vysela jen na několika šlachách řidiči na zádech, jako ledabile odhrnutá kapuce. Erich se skočil z podvozku a zuřivě hledal na čatou láhe fotky, kterou před chvílí tak neprozřetelně odhodil. Našel ji a pořádně si přihnul. Pak znovu a nakonec láhev strčil do brašny na spisy. Ještě se může moc a moc hodit, řekl si. Našel si něco? řekl na něj Ulrich. Mrtvý Diderich už ležel zabalený ve stanovém dílci a všichni netrpělivě čekali na povel k odchodu. Nic tam není, řekl Erich. Vůbec nic. Za žádnou cenu se nechtěl do tanku vracet a dívat se na tu hrůzu ještě jednou. Můžeme jít, prohlásil. Ale ještě než půjdeme. Dal kolovat láhev vodky, v níž zbývala ještě asi třetina obsahu. Zasloužili jsme si to, řekl mapy a písemnosti, které Erichova průzkumná hlídka přinesla, vyvolali ve štábech všech stupňů nadšení. Poručík Merk si lámal hlavu, jak by nový hrdinský kousek svobodníka Sokolího oka. Předzívka se ujala a rozšířila se po celém pluku. Mohl odměnit. Na mimořádnou dovolenou nemohlo být v průběhu ofenzivy ani pomyšlení. A od vyznamenání železným křížem byla příliš krátká doba. Nadřízení neviděli rádi, jestliže byl někdo oceňován příliš často protože to mohlo nepříznivně zapůsobit na ostatní příslušníky jednotky. Erich mu rozhodování značně ulehčil. Na otázku, může-li mu poručík splnit nějaké přání, skromně odpověděl, že by chtěl vidět nějaký pěkný film. Ke štábu divize totiž právě dorazil polní biograf a cílové krysy si v něm mohli denně dopřát iluzi mírového života. Voják z fronty se tam dostal jen zcela výjimečně. Tato kulturní rozkoš byla dostupná na nejvýš spojkám, převážejícím hlášení a rozkazy, a kočím a řidičům, které poslali do skladu pro zásoby. Jenom tohle, žasl poručík Merk. Ano, chtěl bych se poznést na duši, odpověděl zcela vážně Erich. Breitnere, vy na mě zase něco šijete. Chlape bídná, přiznejte se. Totiž, no sláva, tak ven s tím. Čistě jen z ohledu k ostatním divákům, jestli by nebylo možné se před představením odšivit a vykoupat. Spolehněte se na mě, Breitnere. Obstaráme vám i čisté prádlo. Budete vonět jako šestnáctiletá panenka. Voják se musí umět spokojit i s málem.